jsem rád, že mě aspoň někdo tady přivítá. A dost! Nech toho, pro Krista pána, nech toho! Vidí to zvíře si na jaře hledá novou samici. Tak proč jsi ženil? Co tady děláš? Čekám tady na tebe. Víš co, já si nebudu ptát, jestli chceš. Ne? Máš ty žebra vůbec zlomený? Prosit mi, že to krásně máme v duši. A duše žebra nemá. Budete na to muset obětovat jedno zdravý tele. Tak ti můžu říct, že mi z toho nějak divně na duši, když to tady trávím. Ona je mrtvá. Dáva. Ale ne ta Slovenka. Druhý dech ve středu ve 20.20 na Joy Family.